Zdravím všechny hráče OMSI 2 u dalšího videjka. Dneska tady máme opět něco speciálního. Rozhodl jsem se vzít zase po nějaký době kojetice, i když já jsem na nich teď dlouho nebyl, ale když jsem si vyhledal na svém kanále videa z kojetic, tak je jich celkem dost, takže se až divím, jak často je beru do videjka. To je jedno. Dneska jsou tu kojetice z toho důvodu, že tady mám tenhle ten krásný repaint od Lukase, který je u nás na Discordu na OMSI Repaintech, takže pokud vy tam ještě nejste, tak se tam můžete připojit tady přes odkaz v popisku. No a Lukas tam ukazoval tyhle ty repainty a mně se docela dost líbily, tak jsem mu napsal, jestli bych je nemohl vzít do videjka a on řekl, jo, proč ne, až je dodělám, tak ti je pošlu. Tak tenhle ten zelený elektrický tady mám od Lukase dneska do videjka. Samozřejmě můžete přihlásit odběr se zvonkem, aby vám neutekly další videjka z OMSI 2 a rozhodně tenhle ten kanál zazdílejte, protože co se týče počtu odběratelů a počtu zhlédnutí, tak to prostě z nějakého důvodu neodpovídá. Kouká na mě jen čtvrtina odběratelů. Nevím proč, jestli ostatní nemají zvonečky nebo si nevšimli, že natáčím videjka zase z OMSI 2, no prostě to dneska zase zkuste pozdílet. To je všechno a zbytek po intru. Myslím, že tuhle mapku ani nemusím moc představovat, i když vy jste to asi už poznali dávno z názvu. Jsme dneska na Kojeticích ve verzi 2.0 české fiktivní mapy. Vzal jsem si tady dneska linku číslo 6, akorát v takovým trošku jiným pořadí, na jiný trase. Začínáme u střední odborné školy, u které teď jsme, a končíme na Masarykově třídě. Máme tady autobus Solaris Urbino 12 Electric. Je to verze od Sobola, ta poslední, která vyšla teďka, nevím, někdy na přelomu roku. Pak byly ještě nějaký další verze, ale to už bylo spíš, že se updateovali a upravovali kloubové verze. Je to tedy jakoby placený model, musíte mít Sobolovo členství na Patreonu, abyste se k autobusu dostali. Tak pokud byste se chtěli přidat, tak vám nechám v popisku videa link. No a my se jdem podívat do kabiny. Tam nás totiž čeká překvapení. Tada, jsme v kabině. A jak vidíte, nikde žádný tlačítka, je to kompletně touchdesk, takže když to nakopnu, všude jsou tady dotykové obrazovky, opravdu když to zapnu, tak si připadám jak nějaký hlídač v nějaký kukaní, který má před sebou milion obrazovek s kamerovým záznamem. Tak všechno nám tady naskočilo. Máme tady už nastavený i jízdní řád, jak jsem říkal, linka číslo 6, odsud ze střední školy na Masarykovu třídu, tak to jdem dát na panely. Linka 00600. Routem by měla být 08, Masarykova třída sídliště, SOS Komenského, jo to sedí, jo, píše to bez háčku, bez čárek. Tak koukneme, jak to vypadá zvenku na panelech, jo, tam to vypadá v pohodě, píše to dokonce i z háčky a z čárky, ok, tak já nám pustím světla. Máme teda facelift, jak vidíte, a krásný zelený kojetický repaint s evidenčním číslem 499. Tak, to je všechno. Hlásí to, myslím, automaticky, takže to já řešit nemusím. Ještě si teda zařadíme. Odbrzdím. Dobrý. A jak se to nakopává, nebo nastartuje tenhle ten autobus? Prostě zmáčknete jenom M-ko. Jo, rozsvítí se tady zelená a vidíte, že máte napětí. Tak, já si... A, to jsem si zabrzdil, tak si odbrzdím. Tak. A dojedeme si tam. Opravdu nemám vyplý zvuky, opravdu je to takhle strašně tichý. Nic prakticky neslyšíte, jen jak se prostě kola odírají prostě o tu vozovku, to je všechno. A jak je to tady s těmi tlačítky, tak já to dělám normálně přes klávesnici, ale můžete to samozřejmě i normálně myškou tady na té obrazovce mačkat. Máme minutku do odjezdu. Podíváme se ještě do interiéru, tady bychom mohli rozsvítit, jo. Jsou tady dvoje dveře posuvný, když se na to podíváme zvenku, to bude asi vidět trošku lépe, jo. Takže to máme v konfiguraci dvě posuvný nebo předsuvný a jedny, co se otevírají normálně dovnitř. Tak, když ty dveře budu chtít teda pozavírat, tak to funguje normálně, myškou na to poklepáte. Já si ještě musím odtáhnout tu zastávkovou brzdu. A mám tady dneska na navigování Omni Navigation, která mi s tím bude pomáhat, i když ta kojetická navigace je taky dobrá. Takže to já si stěžovat nemůžu, ale zjistil jsem, že to na kojicích funguje, tady ta Omni Navigation, tak jsem se rozhodl, že ji semka vezmu. Tak, poskočíme jednou nápravou, druhou nápravou, super. Máme tady dokonce i takový plexisklo, aby na nás lidi neprskali a nekašlali, když budou nastupovat.
Takže je fajn, že to tady máme, ale docela to kazí výhled. Ne, je to v pohodě. Jiráskova. Tak, hlášení je automatický, takže to když tak omluvte, to prostě musíte zkousnout, že to hlásí takhle napřed. Bo jednu zastávku. S tím já prostě nic neudělám. Tak, tady je stopka. Dobrý. Příští zastávka pod Hájem. Zastávka na Znamení. Tak, bohužel tady nevidím, že by byly nějaký šipky, že bych to posunul na té obrazovce, na té kase, takže to prostě bude hlásit takhle. A přijde mi to, že takový strašně prázdný, jo, jak mám jenom tady prostě ty obrazovky, že nevidím nic jiného. Přijde mi to, že jako kdyby tady něco hrozně chybělo a nevím proč, přijde mi to tak. Tak, dobrý. Super jsou ty obrovský blinkery, jak se tam zobrazují, to se mně hodně líbí. A jinak zbytek, jo, je to takový přehledný. To asi musí říct hlavně řidiči z provozu, jaký to je to tlačítkový, jako dotykový, jestli je to v pohodě. Tak, zastavíme jim tady. Tak, líbí se mi, že nechcou nastupovat předníma, ale jdou normálně k těm středním a zadním dveřím. Docela bych se zastavil i u té střechy, takže je krásně všechno vymodelované, všechny ty potrubí a různé kabely, ale nevím, proč to má tolik krabic, jako čekal bych jednu, dvě krabice na ty baterky třeba. Ale jako, proč to třeba jako má tady těch krabic víc, jestli jsou to nějaký transformátory, nebo ještě klimatizace je tady taková malá zmrzklá, no, nevím. Tak, bohužel teda dneska neotestujeme, jaký to má výkon, nebo jakoby výkon, jak to jede do kopce, protože my dneska od právě autobusáku se budeme od Penny škrábat právě, jak to udělám tady s tou? Pod Hájem. Tak. Zastávka na Znamení. Jo, ok, to je další na Znamení, dobře. Tak, tady pojedeme kolem stavebnin, mají dokonce otevřeno, ok. Příští zastávka Gorkého. Tak, tady je čistě jenom 40, tak musíme přibrzdit. Předpokládám, že ty autobusy umí rekuperovat, nebo že si dobíjí baterky při tom brždění. Nebo jestli tam na střeše právě někde jsou nějaký odporníky, že to právě topí tu přebytečnou energii. Tak máme tam někoho? Máme, a vypadá to, že s náma chce jet, tak mu přibrzdíme. Dobrý den přeji. Dobrý. Tak, končí nám tu 40. A rozjezd to má docela slušnej, jo. Opravdu ten rozjezd je fakt svižnej. Je to hodně znát. Gorkého. Tak, opět zóna 40. Ono stejně tady to moc rychle nepůjde, protože tady máte ty vyvýšený kruhový objezdy. Příští zastávka poliklinika. Tak, na poliklinice se točit budem, ale tenhle ten spoj právě nezajíždí ani k domovu seniorů, ani právě k nemocnici. Takže v tomto máme usnadněný, tam se otáčet nebudeme muset. Tím, jak ono, když jedete s normálně naftovým autobusem, tak slyšíte otáčky toho motoru, takže jako odhadnete, jestli docela valíte nebo ne, ale tady ať jedete 20, 40 nebo 60, tak to prostě jen tak hučí. Takže jako abych se kontroloval, jak rychle jedu, tak vlastně musím koukat furt na ten digitální tachometr, abych právě nejel zbytečně rychle, protože mi to vůbec ani nepřijde, že bych třeba rychle nějak jel. Jo, tady je retarder, tak to ještě musím přibrzdit. No.
Tak, podíváme se do interiéru, oni totiž ty dveře, když se zavírají, tak by měly správně i blikat takovou tou červenou výstrahou, co u Solarisu je. Když tady zhasnu, bude to vidět. A když otevřu, můžu zavírat. Jo, tak vidíte, prosvítí se to tady do červena. Tak, super, můžeme pokračovat. Super je i ta Omni Navigation, to taky funguje. To jsem taky spokojený. Tak, máme poptávku, někdo bude chtít vystupovat. Phoenix Pro Dubbing, co nám tady nadaboval všechny cestující do OMSI. Má tu reklamu. Poliklinika. Tak, jeď, jsem musel zastavit teďka. No, to mohlo být krásně plynulý. Všichni včera se rozjíždějí už na oranžovou, tohle ten vzor nějak až na zelenou. Příští zastávka u synagogy. Tak včera moc elektrobusy rozšířeny nejsou, neříkám, že nejsou vůbec, ale rozhodně tady Primfurt mají nafťáky, pak za nimi hnedka CNG s zemním plynem. Co ty, pustíš mě? OK, dobře. Tak jeď. A ty elektrobusy tak jako v posledních pár letech se v nějakých provozech objevily. Co jim tak tady ty Solarisy má akorát MHD Třinec. Pak to má ještě Trutnov. A nevím, pak ještě nějaký jsou možná v Ostravě. Ale tam si nejsem jistý, protože oni tam mají ty CNG a ty ten hrb mají úplně stejný, tak nevím, jestli je to CNG nebo elektrika. Pozavíráme. Tak, a se otočíme. Tak můžete schválně napsat do komentářů, jestli vy máte prostě někde právě ve vašem městě elektrobusy, třeba i třeba od jiných výrobců od Sorky. Nebo přemýšlím, jestli ještě někde jezdí nějaký, ups, patník. Ale počkat, vy chcete taky? Tak jako můžeme vás vzít, ale jako já jsem zastavoval na opačné straně. Kaš? Budou chtít nastupovat? Ne. Jo, budou chtít, OK, tak pojďte, tak vás vezmem. Budu takovej dobrosrdečný. Doufám, že mi to neudělá bordel v zastávkách. Tak už si posledejte, to cvakání je hrozný. Ono, když máte ty zvuky toho motoru, tak tohle to všechno se ztratí, jo. Ale jak je to fakt tichoučky úplně. Je slyšet úplně všechno. Tak ty odbočuješ, co ten za tebou? Ten jde po hlavní normálně. Ale na těch výjezdech v křižovatce se to hodí, aspoň to má odpich. Tak, zkusíme tady maximálku, jestli to má, jaký to má zrychlení z 0 na 100. No to asi nevyzkouším, protože tady asi je omezená jenom 50. U synagogy. Tak, svítí nám tam retarder. Nevím, jestli to signalizuje i dobíjení zároveň nějakou tu rekuperaci. Příští zastávka Palisády. Tak, v protisměru máme taky kolegu se Solarisem. Tak, dobrzdíme do zastávky. Pojďte klidně před ním a já vám otevřu. No, dobrý den. No, i na těch tyčích se to hezky odráží. Super. Tak to je hodně vymakaný. Divnej klakson. Ale funguje, tak to je hlavní. Tak já jsem k tomu byl docela skeptický. Těm elektrobusům, ale jezdí se s tím skvěle. Musíte si na to zvyknout, že prostě vám ten motor fakt neřve. To je fakt pro mě strašný nezvyk. Palisády. A ono i jet i v elektrickém autě je docela nezvyk, jako.
furt je tu ta 40. Příští zastávka. Nevím. Palachova. Ale nabrali jsme docela slušný zpoždění, 2,5 minutky. A se bych neměl jezdit tak slušně, ty. O, oni blikají i ty blinkry. Wow, tak to je hodně dobrý. Tak, dáme si tady takhle pohled zvenku. OK. Rozjet do kopečka, jo. Bez problému. A narvaní jsme docela dost. Ono na té šestce jezdí klouby. Já myslím, že tady právě na tom odpoledním spojí ze školy kloub jezdit má. Ale furt je asi ještě kam se posadit. Tak, tady bychom odbočovali k domovu seniorů, tam nejedem, ale tyjo, i zajel bych si nějaký spoj, který tam právě zajíždí, protože tam se jezdí málo kdy. Oproti tomu na nemocnici jezdí skoro každý druhý spoj. Příští zastávka, autobusové nádraží. Tak, na tu Palachovu si musíme dát bacha, tam je ten záliv fakt krátký. Ten pohled je skvělý. V reálu ho sice asi úplně neuděláte. No počkej, počkej. No jeď. Teď pojedu já. Bacha. Dobrý, nějak jsme se tady vytočili. No, dobrý. Ještě, že to má ty plochý předky jako. To fakt zní jak raketa, když to rozjedete. Ještě z toho kopečka. Tak, tady zastavujeme bokem na autobusovém nádraží. Příští zastávka Olomoucká. Klidně napište, jak se vám líbí ten zelený nátěr oproti tomu žluto-šedýmu, nebo žluto-oranžovo-šedýmu. Dokonce máme polepy i jezdím ekologicky tady na tomhle tom. Vím, že to teda barevně nesedí, ale to není chyba repaintu, díval jsem se, barvy jsou tam stejný. Ale tady na těch, nevím, černých plastech jsou nějaký jiný odlesky. Tak to vypadá, že to je jinou barvou. Tak, máme EL, SPZ-ku, což nevím, jestli se u elektrobusu dělá, ale řekl bych, že asi jo. Že proto platí stejný pravidla jako pro elektroauta. A ty právě, myslím, značku EL mají. Nebo aspoň E a tu druhou mají právě podle kraje. Nevím. Zase tak jako elektrobusy často nevidím, nebo elektroauta. Abych to mohl říct tak nějak dopodrobna. Olomoucká. Tak, uvnitř je stále plno. Příští zastávka, Masarykova třída, Penny Market. Tak, jsem sem krásně tyho zajel. Tak hezky se mi většinou sem nepodaří zajet na tu Olomouckou, jak je to v té zatáčce. Tak, já bych schválně vyzkoušel, ono to má někde i ten knýlink. Když si ho zapnem, tak by se to mělo
Nakláň. Co je tohle? To je asi zvuk potvrzení tohle. To zní jak gong tady. Dobrý, tak uvidíme, když dáme na další zastávce poptávku a zastávkou brzo, jestli se nám to nakloní. Masarykova třída, Penny Market. Nechci to úplně škrábnout, je to fakt nový, čistě z výroby. Tak s tím musíme jezdit opatrně. Příští zastávka, Cíglerova. A je super, jak to vám tam jezdí ta šupečka podle toho, jak přidáváte, chtěl jsem říct plyn, no ale to asi by asi úplně nebylo správně. Nebo jak brzdíte. Tak, nakloní se nám autobus. Jo, nakloní. Ale výsevnou plošinu teda nemáme, ani vyklápěcí. Ani jedno z toho. Tak. Jedem. Jo, fakt je to úplně mega tichý. To zní jak letadlo někde, nebo něco takovýho. Tak, nesmíme to přehánět, tady jsou dost ostrý ty zatáčky na těch serpentínech dolů. A tím, že vlastně nejedeme k nemocnici, tak zůstaneme tady v tomhle tom pruhu. Příští zastávka na Příkopě. Tak, tady to vypadá, že nám vyjde krásně zelená. A, no už nebudem brzdit. Tak máme pokutu. Tak, tady vystupuje docela dost lidí. Super je, že zároveň můžou vystupovat a zároveň nastupovat, že tam nestojí jak troubové. Ještě jedni vystoupí. Tak, ještě někdo? A já jsem totiž neotevřel vzadu, proto jich tu vystupovalo tolik. Aha. Tak, už se nám to pomalu chýlí ke konci. Tak, tady to nemám rád. Protože tady, když stojí ty auta zaparkovaný fakt hodně, jakože když si dáte třeba 50% zaparkovaných aut, tak tady nemáte šanci projet. Když v protisměru náhodou potkáte auto, a oni tady jezdí docela dost často z toho náměstí. To je tady vždycky vozrcátka. Buď vaše, nebo někoho jiného. Příští zastávka, Masarykova třída, Sídliště. Tak,
Tak, štrejchnul jsem teda zrcátkem cedulu, ups. Tak jsem to pokřtil, tak už je to štrejchnutý, co naděláme. A ta střecha vypadá fakt dobře. Docela se jakože až divím, jak moc je do detailu vyvedená a doslova se na něj jako podíváte tak jako maximálně při tom, když spawnete autobus. A stejně pak většinu toho nevidíte, protože to za těmi kryty. A ještě odbrzdit, tak. A super, že i na těch obrazovkách jsou odlesky, takže to fakt vypadá jako dotyková obrazovka. Tak, příští je konečná. Ještě nás čeká semafor a vzhledem k tomu, že vidím protisměru auta, tak nám asi nevyjde zelená, protože jsme ji asi teďka minuli. Konečná zastávka, prosíme, vystupte. Tak tady si chvilku pobudem. No ne, tak to bylo docela rychlý. Tak, vy si počkejte. Tak jsem to zase vzal blbě. A jedu vlastně v parkovacím pruhu, no nevadí. Já myslel, že tam můžu odbočit. Tak, konečná, vystupovat. Zase zapomínám na ty poslední dveře. Tak. Chudáci, jdou zpátky. Tak, všechny jsme tady vyložili. Tak, pozavíráme. Tak, a jdem to odstavit tady kousek bokem. Tak, hezky tady pěkně za navťáka, za karosu. Tak, to zabrzdím. Určitě můžete napsat nějaký komentář, co byste chtěli zmínit takhle na konci videjka, nebo jak se vám autobus líbil, nebo jestli máte zkušenosti s elektrobusy, nebo jestli se sobolovými Solarisy jezdíte. Stále jsou to ještě autobusy v beta verzi, ty modely, ještě se tam věci dodělávají, ale Sobol teďka od toho tak trochu utekl k jiným modelům, takže teďka na tom práce stojí. To je za mě všechno, doufám, že jste si videjko užili a my se uvidíme zas někdy příště. A do té doby zatím, mějte se.